Hej lidi, jmenuji Nerdy na dalšího videa. Dneska to je vlog ohledně soutěže o dárky do LOLka. Takže můžeme se na to pustit. První dárek bude random skin. První dárek bude Tahm Kench, nejnovější postava. Druhý dárek bude tajemný mystery skin. A třetí dárek bude ikonka. Takže jsou 3 soutěžící a první 3, ten první dostane Tahm Kenche, druhý dostane mystery skin a třetí dostane ikonku. Myslím, že to je úplně férový. Já doufám, že se do téhle soutěže přidáší. Máme jen 3 může být jenom 3. A ti první 3 dostanou ti první 3 dostanou své odměny. A pokud se budete chtít zaregistrovat přes LOLko, tak se podívejte na video, podpořte nás a tam se můžete přihlásit na můj link a tam se můžete přihlásit na LOLko. Tak jo, to je prozatím všechno, já se s vámi loučím a čau! A jinak dám do popisku videa svůj Facebook, takže si tam klidně přihlásíte, bude to na Facebooku a ta soutěž bude na Facebooku, takže čau!